Don Giovanni je zajímavá postava v mnoha rovinách a dá se na ní nahlížet 100 tisícem různých pohledů, takže myslím, že to je taky jedna z těch postav, které se nikdy neomrzí, protože každá produkce je trošku jiná a ta postava klidně i při každém představení se může trošku vyvíjet. Tak je to pořád nové, ač i už s ním mám zkušeností relativně dost. Těžko říct, jestli je kladný nebo záporný. Samozřejmě v absolutních číslech určitě to není člověk, kterého byste chtěli ve svém životě mít. Na druhou stranu, já jsem přesvědčen o tom, že nebo přístup mě nejbližší je to, že je prostě spovykaný šlechtic a vlastně mu nepřipadá, že by dělal něco špatně. Jenom akorát má jinak nastavené hodnoty a představuje si ten svět trošku jinak než většina lidí. Ale myslím si, že on vlastně si ten život užívá, ale nedělá nic pro to, aby ostatním škodil, jenom řeší vzniklé situace. Operu Don Giovanni jsem dělal jako jednu z mých prvních produkcí v Národním divadle hned na začátku v roli Mazeta. A tím pádem je to opera, ke které mám hodně blízko, protože jsem ji dělal vlastně zatím celou svoji kariéru. K Giovannimu jsem se dostal, myslím, hned o rok později na Znojemském festivalu, kde ji letos opakujeme v létě po 10 letech jako takovou reminiscenční novou produkci. Tuhle bratislavskou inscenaci pana Bednárika jsem měl tu čest dělat už v loni, předloni. A je to představení, ke kterému se rád vracím po tom roce. Je hezky dynamická, přitom relativně tradiční, nebo nejde výkladově nijak proti té opeře, což to zase zjednodušuje. A hezky odsýpá, myslím si, že drží pěkně pohromadě. Sešlo se nám zase moc pěkné obsazení, takže věřím, že se diváci mají na co těšit.